Jmenuje se to Úkol, který trvá, co Bible neřeší a na co církev umírá. Tak já bych se začal zrovna tou otázkou, jaký úkol máme společný všichni. Co je náš úkol, ať už jsme starý, mladý, ať už děláme cokoliv. Je tady nějaký úkol, který máme společný. Jaký to asi je? Kde je pastor Limmer? Ty bez ho nikde nevidím. Tak ten by to vědět měl. Tak... No, jo, je to tak, no. Vydat hned na poprvé. Trefa do černýho. Je to tak, prostě, ať už jsme jakýkoliv, tak ten úkol prostě trvá. Jo, ten úkol zůstává a úkol, je to úkol, prostě, aby jsme to evangelium nesli dál. A teď já vůbec tady nemluvím o tom, že někdo má to obdarování evangelisty a teď jako i divoký a já trochu se před takovým lidma schovám a bojím se jich trochu. Ale oni určitě mají, že jo, ten svůj úkol, někdy jsou takový divný trochu, ale dobře, že jsou, že jo. Takže, ale přesto, že já si myslím, že to nejsem jakoby tou podstatou, i když jako to mám rád, že prostě někomu můžu Bohu říct a tak, ale ten úkol prostě pořád trvá, je stejný. A já vám tady přečtu dvě místa, které o tom mluví. Jedno je to, jak pán Ježíš poslal 12 učedníků, že jo, a říká jim, těchto 12 Ježíš vyslal a přikázal jim, na cestu k pohanům nevstupujte, do samařské obce nechoďte, jděte raději ke ztraceným ovcím z lidu izraelského. Jděte a kažte, že se přiblížilo království nebeské. Nemocné uzdravujte, mrtvé probouzejte k životu, malomocné očišťujte, démony vymítejte, zadarmo jste dostali, zadarmo dejte. Tohle by se dalo říct, no tak to bylo těm učedníkům, že jo? Ale když otevřu, že jo, Matouše 28. kapitolu, tak tam už to je úplně pro všechny. A tady se říká, 11 apoštolů se odebralo do Galileje nahoru, kterou jim Ježíš určil. Spatřili ho, klanili se mu, ale někteří pochybovali. Ježíš přistoupil a řekl jim, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům, získávejte mi učedníky, křtěte ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. A učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. Hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání věku. Někde je prostě napsáno, že učte, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal, někde kažte evangelium všemu stvoření, to je jedno. Je to vlastně úplně to samé. A je tady jedna věc, kterou Bible vůbec neřeší. A o který vůbec nemluví. A vůbec nedává žádný školení, jak se poprat s čím. Možná tím netrpíte, já tím trpím, prostě jako jak na to vůbec. Že? Nebo já teda se přiznám, když bych já byl takhle poslaný, byl jeden z těch učedníků, tak to byli takový obyčejní lidi, třeba jako já, že jo, prostě rybář, tadyhle, prostě jako nějaký obyčejní normální lidi. A nebyli to žádný jako nějak na to školení, jak se to má dělat, že jo, žádný meetingy, nic. A vůbec jako tam na to není odpověď, jako říkám, no já bych šel, ale takový blbý, jako, nebo já nevím, jak začít, víš, jako já, ale jak do toho, že jo, prostě, nebo jak to jako navlíknout, nebo nějakou fintu bys poradil, nebo nějak řekl, jakoby, jak prostě každý jiný, že jo, někdo řekne dobrý, někdo hrůza, prostě, jak se to dělá, že jo. A prostě vůbec nic. A jestli čekáte, že vám něco poradím, tak vám nic neporadím. Protože já to nevím sám. A chtěl bych s váma sdílet takovou svou vlastní zkušenost, jakou v tom mám. A asi možná se to s někým z vás sejde, možná ne, ale prostě já mám zkušenost takovou, že jsem uvěřil, jak jsem, že jo, toho byl plný, prostě, tak asi to znáte, že jo, teď. Ta zvěst byla, já jsem uvěřil. Ne jako, ty bys měl, ale já jsem uvěřil, Franto, tak ty bys nakonec měl taky, že jo? Ale to hlavní bylo, co se stalo mně, že jo? Ne to, co se má stát někomu jinému. Postupně se to jakoby, tohle vyprchá, že jo? Pak už je to trošku jiný, pak člověk přemýšlí víc jak na to.
A musím teda říct, že já věřím asi 31, 32 let. A musím vám říct, že jsem na tom furt stejně jako na začátku v podstatě. Já vůbec nevím, jak na to. Vůbec nemůžu nikomu nic poradit. Nemám žádný návod. A připadám si vždycky stejně. Připadám si jako kuře ve vajíčku, jo? Který se musí prostě prorazit tou škořápkou ven. A když jako s někým, nebo než s někým promluvím, tak někdy to je hrozná teda perikoty. Teda to si neužívám, si musím přiznat, jo? Protože z toho nemám vůbec jako někdy dobrý pocity. Jako. A musím prostě nějak se jako prorazit ven z ty škořápky a pak jako začnu pípat teprve. A opravdu je to někdy těžké. Já jsem si myslel, že jako ty křesťani, kteří věří už jako dlouho, takže ty už to nějak mají zmáky, že už jsou takový v tom kovaný a že už vůbec nemají žádný problémy. A já mám furt. Já prostě je mám pořád, jo, a vůbec já jsem se to nezbavil do teďka. A vůbec neříkám, že to tak jako je, tak to mám já. A jestli jste tady někdo, kdo to má taky podobně, tak mě těší, že třeba někdo je na tom podobně jako já. Ale on je to možná dobře, jako, protože tohle to brání jedné věci. Brání to tomu, že člověk tomu přistupuje jakoby ležérně, jako k samozřejmosti, jako k něčemu, co má zmáklý. Prostě tohleto, já to zmáklý prostě nemám. A vždycky k tomu přistupuju takhle, mám to takovýhle pocit, takový trochu zvláštní. Takže to, na co Bible nedává odpověď a na co mlčí a vůbec neřeší, jako, jak se s tím poprat, s tím, že se stydím trochu, že se mi nechce a tak. Tak prostě pořád s tím nějak bojuju. A musím říct, že někdy jako je příležitost, že někdo si řekne prostě vyloženě o to, že chce jako něco povědět a tak. A to je dobrý, do toho se leze dobře, to není problém. Ale nikdy jsem prožil pár takových chvíl, kdy prostě Pán Bůh mě dal najevo, že já to chci prostě, abys ty tady s tím člověkem promluvil. A to jsem teda, to nemám rád, tohle já jsem přiznal, protože to vůbec mě to netěší a nelíbí se mi to. Nemám vůbec z toho jako dobrý den, jo, protože nevím, prostě já to nejsem sám hodná osoba. Já vám řeknu jako jeden případ. Že ještě žila moje babička, tak jsem tam jezdil na kole za ní, že jo, se vždycky kouknout v rámci tělocviku a teďka jel takový nějaký vrstevník, nebo kdyby to hrál bylo 30, nevím. A tak jako jsem takový vnuknutí, jako že bych měl mu něco říct, a jsem říkal, ne, to je nesmysl prostě, proč bych to dělal, že jo, on tady na kole se projetane, aby tady ho někdo otravoval s náboženstvím. A bylo to tak silný, jsem prostě, bylo mi z toho fakt blbě, bych radši to nebylo, no ale tak jsem nějak se s tím popral a tak jsem takhle přijel vedle něj. Jsem říkal, bože, prostě se teď stane, že? Říkal mu, nazdár, kam jedeš? Říkal, čau, jsem stanná, oni ty lidi na kole se takhle občas baví, že jo? A říkal, věříš Boha? A on říká, ne. A říká, jako, přesně něco rozříká, nechci. Prostě říkal, tak prostě, teď jsem najednou nebyl jako jak z toho ven, že jo? No ale, a já jsem mu říkal, co bych ti poslal Bibli, říká, nechci. Ale z nějakého důvodu jsme ho pak zastavili a on nevím, jestli se mi chtěl zbavit, nebo co říká, víš co, jak mi ji pošli. Napsal mi adresu a rozjeli jsme se. No a já jsem přijel domů, že jo, prostě já za pár dnů jsem tam měl na police jako i ten papírek, tak jsem mu poslal tu Bibli, že jo. A on se měl Standa, že jo, měl někde z Podkrkonoší, z Jílemi se nemůže, kde byl. Já jsem na to zapomněl, že jo. Ale jako musím říct, že v tu chvíli, já jsem si říkal, no a jaký to mělo význam, že jo. Jaký to mělo tohle význam? Žádnej. Já jenom jsem tam dělal sebe pitomce, že jo. A za 5 korun a prostě úplně to bylo na nic, že jo. No, ale co se stalo, že jo. A teď já neříkám, že takhle to je vždycky, takhle to vždycky není, ale prostě, ale stává se to. A za 7 let mi přišel dopis. A já jsem vůbec nevěděl, od koho je. A pak mě to teprve seplo. A tam, a on mě psal dopis, říká, zdar Petře, čau, tak ti píšu po letech, že jo.
Jestli pamatuješ, jednou jsi mě poslal Bibli, jsme se potkali na tom kole, že jo? No a on dělal nějaký vrcholový sport, on byl nějaký běžec na běžkách nebo co. A psal mi tam, říkal, já jsem vlastně jako tu Bibli začal číst, pak jsem ji odložil a pak jsem se k ní vrátil, prožil jsem nějaký těžký životní události a teď jsem se obrátil a psal, že chodí tam někam do nějakého sboru a říká, tak ti děkuju, protože tohle byl pro mě ten impuls, kterým já jsem začal, že jo? No. Hezký, ne? Ale jako chtělám říct s tím pocitem, který jsem v tu chvíli, to vůbec nebylo nic společný. Já teda, a tohle jsem zažil několikrát, z jakýhle věci prostě, to bych vám vyprávět pár příběhů, to bylo to samý, jako jo. Takže když jakoby v tu chvíli se dehnete z ty skořápky, tak prostě to někdy jako bolí. Člověk by radši už byl, už to měl jako za sebou. A prostě není to příjemný a já to moc rád teda nemám. Já se do toho tak moc nehrnu, prostě opravdu ne, no. Ale když zase podívám potom jako zpátky, jo, jako podívám se, že ty lidi vím, co s nima je. A třeba uznám spoustu lidí a teď já vůbec se jako nevytahuju, prostě tak jsou tady lidi, kterým já jsem řekl o Bohu, oni uvěřili, no tak prostě jak to je, no tak někdo jim říct musel, že? No a teďka, a když vidím, že vlastně už jako mají děti, jo, a teďka ta rodina funguje, teďka, že ty děti už vlastně, už mají zase děti, jakoby se vzali a vytvořili další rodinu nějakou křesťanskou. To je dobrý výsledek. To je mi příjemný. No ale to bez toho nejde, že jo. To prostě bez toho nejde. Takže další etapa jako tady toho je taková, že člověk jakoby trošku pak vyšeptá. Já se přiznám, že když bych jako teďka dal na hromádku vah, jako ty lidi, s kterými jsem někdy nějak promluvil, přímo, nepřímo někoho oslovil, tak to, který vůbec nic, tak to je obrovská kupa. Jako. A na ty druhý misce vah je bábovička, bych to řekl jako asi. Malá bábovička. A musím říct, že už jako mnohokrát jsem si připadal jako agent s teplou vodou. A tolikrát už jako člověk slyšel ne, nebo něco jiného. Že znova jako to překonávat už cítím se být už tom tak trochu jako vyšeptaný. Ale mluvím o tom proto, protože ten úkol prostě trvá. Ten zůstává, nedá se nic dělat a je potřeba, aby jsme prostě v něm stáli tak, jak můžeme. A aby jsme v tom dělali to, co můžeme a jsme schopní. Jak to jde prostě. Co můžeš, dělej. Prostě nedělej, co nemůžeš, dělej to, co můžeš. A chtěl bych vás tom pozbudit, jo? Prostě i tím jakoby svým blbým příkladem, že cítím se být z toho unavený. Nehrnu se opravdu do toho, jestli pánu zase takhle začne něco chtít, tak jestli to vůbec dokážu nějak. Ale vím že musím, že chci prostě, že se dá nic dělat. Jestliže tohle to opustíme, tak vymřeme. Tak opravdu jestli může vymřeme. Že tady jdem za chvíli nebudete. Spolehat na děti, to je prostě, to je. Na děti ve sboru to. My máme ve sboru v podstatě teďka, to je jedna ku jedný. Nás tam je ani 38 dospělých a 38 dětí, a když tam sejdou, tak to je tanet, že jo. Asi jsme byla tanet čáru smrti. Že jo, čáru kam nesmí, že pak dostanou se nějakých drátů, že jo, tak vytrhávat a prostě a někdo jako říká, to ty děti, ne děti, to kdo ví, co s nima bude, že jo. My jsme křtili tam tři borce, takový menší a já jsem říkal, no to třeba je budoucí staršostvo, že jo. A někdo si pozdech a říkal, no pořád stejný jméno. Protože to byly děti, že jo. No, takže to by nebylo dobrý. Tohle na ty děti spolehat nejde prostě. Jakmile v tomhleto usneme, vymřeme. Opravdu, jestli to nesmíme tohle vzdát. I když to jde blbě, když to drhne, když jsme unavený, když už se do toho nechce. A co bych snad dal, jenom takovou, bych si dovolil vám dát radu. Já čím díl, jakoby, tak se snažím míň jako lidi poučovat, kecat tím do života a říkat jim, co je dobrý, co mají, co nemají. Protože a zvlášť čím díl máme děti a vychováme, tak tím míň kecat někomu jako do výchovy. Protože
to je tak ošemetná věc, jako, že já možná jsem na to taky nepřišel, jako vůbec jsem na to nepřišel, jak se to dělá. To je dar, to bych si dal pozor. Ale přece bych si vám dovolil dát jako jednu takovou radu, kterou si myslím, že je jako klíčová, důležitá. Když někomu teda už budete říkat jako to evangelium, tu dobrou zprávu, tak se připravte na to, že vy jste určitě měli sdílet příběh toho člověka. Prostě nejde to pojmout stylem, hele, tak tady Ferdo, drž zobák, jo, poslouchej, protože a buď rád, že vůbec to k tobě dostalo, že teď já ti tady říkám, co je pro tebe východisko a záchrana a tam šoupej nohama a pak udej, co říkám. Tak nevím. Prostě tam je potřeba opravdu jakoby naslouchat příběhu toho člověka, sdílet jeho příběh. Prostě jak se říká, když nepochopíte příběh člověka, nepochopíte ani jeho samotného. A vždycky je důležitější to proč, než to že. Když někoho vidíte opilýho na ulici, jak jsem říct, že to je ožrala, hrůza, fuj. No, ale co víte, co se mu stalo? Co když mu zemřela manželka? Což to neunes? Vždycky je důležitější to že, než to proč. Nebo to proč, než to že ho prostě nedá se nic dělat. A jestliže teda jako chcete jenom jako produkovat křesťany, jakoby vyrábět nějak tu mrskat tu zvěst, tak jako karty, tak věřím tomu, že někdo uvěří, že Bůh to použije, ale vy budete podle mě v háji, jako, protože bez to nedělá. Je tady to místo s Filipským, který bych ještě připomenul, a z toho jako vidíme, že Bůh prostě radši jako připouští to, že se to děje třeba i blbě, než se to neděje vůbec. Filipenským, já takhle přečtu z první kapitoly a je to vlastně, Pavel tady mluví o tom, že to jeho vězení se rozkřiklo, že jo, a že některý lidi to povzbudilo, aby kázali Krista jakoby beze strachu a tak. A on tady říká, a mnohé bratry právě mé okovy povzbudili, aby se spolehli na Pána a s větší smělostí mluvili beze strachu Boží slovo. Někteří sice kážou Krista, ale ze závisti a z řevnivosti, jiný však s dobrým úmyslem. Jedni z lásky, protože vědí, že jsem tu k obhajobě evangelia, druzí z touhy po uplatnění, ne z čistých pohnutek. Domnívají se, že mi mém vězení způsobí bolest. Ale co na tom? Jenže se jakýmkoliv způsobem, ať s postranními úmysly, ať upřímně zvěstuje Kristus, toho se raduji a budu radovat. Já teda myslím, že bych takhle dokázal říct, protože již vidím někoho, kdo prostě to mrví, prostě úplně jako, no, prostě straší lidi, prostě teď je manipuluje, tlačí je prostě někam. Já úplně se odvírá kudla v kapse. A já bych řekl, no tak co na tom, tak teda to nevím, jestli bych tohle zvládl. No ale zažil jsem a poznal jsem lidi, kteří byli takovejhlema lidma, kteří byli fakt vypočítaví, chtěli být slavní, má nevím co všecko, a snažili sebe prostě uplatnit, tak přinesli to evangelium lidem. Oni fakt uvěřili upřímně. A ty, co jim to přinesli ve víře, ztroskotali. Třeba za 3-4 roky bylo po nich. Ale tadyhle, v těchto lidech vznikla upřímná víra. Prostě je to tajemství, já to jako nechápu, ale evidentně jakoby nás to musí vyvíst jako z té myšlenky. Tak jo, já to teda budu dělat, ale až to budu dobře umít, nebo až budu tak akorát, tak to ne, to opravdu, já kdybych se na sebe podíval před nějakým tím rokem, tak bych si nic nesvěřil. Natož, abych dělal faráře, nebo to vůbec to, ani náhodou. Ale prostě Bůh má pro nás tu perspektivu, tak nečekejte na to, až budete akorát nebudete nikdy. Prostě dělejte, co můžete. A Bůh už nějak si s tím poradí. A takový finty, já jsem pár takových fint měl, jednou u mě Dan Drápal říkal, jo, já když někoho vemu na stopa, tak se ptám, jestli jsi připravený na smrt. Já jsem to jednou zkusil. Tak já jsem to taky jednou zkusil, udal jsem jednou stopaře, do auta, že jo, nastoupil, já jsem se zeptal, jestli je připraven na smrt, a on okamžitě šáh po pásu, připásal se a celou cestu čekal, myslím, že to bude rally smrti nebo něco takového.
A byl takový úplně z toho, že vůbec nešlo nic mu říct, jsem byl úplně hotový z toho. Protože jsem říkal, tohle asi já dělat nemůžu, že jo. Prostě jaký se neosvědčilo. Takže já nevím. Zase nic vám neporadím. K tomu zjistování ještě bych měl takovou jenom věc, že církev jako se snaží nebo ukazuje, chce ukázat lidem, že tam jsou normální lidi, že to nejsou žádní šílenci. To je dobrý, jsme normální lidi, máme být normální lidi, víra a rozum jdou vedle sebe, nemusí se prát, obojí potřebujeme, že jo? A máme to mít, to není nic, co by šlo proti sobě, ale ta normálnost má svoje meze. Jako no. Prostě člověk musí prožít obrácení, jinak není na čem stavět. Že? Jinak jako jenom rozumově přitaká mravním zásadám, nebo hodně přečte a tak, musí dojít k obrácení. To je zásadní. A tam ta normálnost jakoby tak trochu končí, protože tohle je něco, co je opravdu jako iracionální. Prostě víte sami, že kdybyste tady si vyprávili ty svoje příběhy, tak nenajdete stejný příběh. Prostě. Každý příběh je trošku jiný, že my jsme každý jiný. A platí pravidlo, že Bůh každýho volá jménem. A v tom je ta jinakost. Prostě to se nedá nic dělat. My můžeme někoho jako přivíst, ale pít musí sám, že jo? A v tom je ta jedinečnost toho obrácení, který nejde jakkoliv jako nějak ošidit. A když se ošidí, tak je to strašný průšvih pro toho člověka, pro všechny zúčastnění. Prostě tohle musí nastat bez ohledu na to, jestli někdo bude mě chápat jako normálního nebo ne. Tady to končí prostě. Musí nastat obrácení. A potom, jestli ten člověk už jakoby je rozumovej a nebo ne, to už je jedno. Ať je jaký chce, to už je věc jeho povahy a tak dále, tím, kým se třeba narodil. A dostáváme se k církvi. Prostě nakonec to ten člověk jakoby měl v té církvi nějak skončit nebo začít. Prostě to tak záleží, jak to budeme chtít. No a někdy se stane, že dokud je s tím svým kamarádem, který ho tak jako hejčká, že já pozdravím, mu nikdo prostě nic neudělal špatného, protože do círka tam už se mu někdo něco špatného udělá, že jo. Nevědomně. Mělo by to tak být, že jo. No a tam on zjistí, že je velký rozdíl mezi tím ideálem, kterým třeba by nacházel být, když tam všichni jsou ideální. Všichni jsou připravení na něj, mu všechno dobrý dělat. Prostě vůbec není. Jako. Tam jsou lidi jako ona ještě třeba horší. Takže, a to je dobrý jako tohle vědět, jo. Ale mělo by platit a mělo by nám být jasný, že církev je pro člověka, ne člověk pro církev. Jakmile církev, kdy člověk je pro církev, tak to je špatný směr, že církev je pro člověka. Právě tak jako sobota. Je úplně stejný. A církev, tam by lidi měli chodit rádi prostě. To nesouvisí, že se jim vždycky chce. Jo. To je něco jiného. Ale měli by tam chodit rádi a ne ze strachu. A církev by nikdy, nikdy neměla pěstovat strach. Já jsem to zažil, že někde ten strach trošku pěstuju, ale pěstuju tak jako chytře. To je takový strach, takový strach pod kontrolou. No. Takový to, a když tady nebudeš, tak bys taky mohl skončit v pekle, že jo? Třeba, když tady nebudeš ty církvi, tyhle to zboru, když odejdeš, to je takový strach, který jakoby on trochu povyroste, pak ho takhle trochu jako stlačej, aby moc nevykukoval. A když je potřeba, tak ho trochu přikrměj a on vyskočí a pořádně postraší toho člověka. A on se z toho strachu radši začne pochodovat, jak má. Ale není to z lásky prostě. Je to ze strachu, že jo? K čemu to je dobrý tohleto? To je úplně na nic. Já to chápu, že samozřejmě žádná ta církev nechce ztrácet ty ovečky, nechce ztrácet ty lidi, že jo? K čemu tom to je? Ale radši nic, než tohleto. Radši nic, radši jak prostě. Radši to zamknu. A protože my máme držet tou láskou, že? A to znamená, že aby to fungovalo, tak každý člověk, jak se říká, že má takový ten svůj prostor, takový ty svoje výsostné vody, a tam se může chodit jenom a pouze na pozvání. Tam se nesmí nikdo prolomit, nikdo nesmí ani manžel, manželce, já se manžel, vyrazí dveře, tak
Mařko, poslouchej, co ti chci říct. Prostě nejde. Tam se chodí jenom na pozvání. A jedno, jestli to je pastor, kněz, teď na tom nezáleží. Koho nepozvete, nemá tam co dělat prostě. Ani Bůh se tam nevlamuje člověku. A nechává mu to jeho místo. A někdy, když něco třeba jako pokazíte, nemáte taky někdy jako pocit, že nechcete, aby tam ten farář napochodoval jako ten, kdo všechno věděl předem a jak to všechno mělo být. Nechcete taky někdy mít čas pro sebe, jako řešit to sami prostě. Mít ten čas pro sebe. By vám všichni šli kafr do toho. Teď kolikrát to víte, jak to mělo být, že v tom není ten problém. Problém je se s tím vypořádat, nějak to prostě prožít. To si musíte schroustat prostě každý pak sám, že jo. A než se vám někdo vloumí. A tohle ta církev často dělá. Protože se chová majetnicky a kazí strašně moc věcí a ničí prostě to, co může. Ale to ta církev, ta církovatá správná vidla neměla. A na co církev umírá, si myslím, je, že já to vidím úplně jednoznačně a jednoduše, že prostě nemiluji. To je jeden problém. Teď vám nic nevyčítám, já vůbec na to nejsem líp než jako kdokoliv jiný, myslím si, ale vidím na sobě opravdu, že někdy těžko dokážu přemilovat ty věci, které mě prostě jdou pod fousy. Mám s tím problém, jo, musím někdy prostě se zahrabat někam, abych si to nějak jako vyřešil a rozhodně žádný líbný lidi, teď už nežešnou kece, do toho mě vůbec nepomáhají. Tohle si musím vyřešit takový s Bohem, že jo, tak. Abych to dokázal. A kdybych aspoň při nejmenším dokázal, jakoby, jako dobrým slova smyslu nechat jakoby, ty lidi na pokoji. Jako. Já si myslím, že problém je není v tom, že bychom nevěděli, jak ty věci mají být. Problém je v tom, že to naše srdce daleko kulhá za všema vědomostma, který máme. Že? V tom je ten problém. Že ho vláčíme někde za sebou a ono prostě je jiný, než by být mělo. Tomu si připomenout to místo, který se mi zdá důležitý a který je takovým mým motem, jako jo, nebo to je něco, co jako nikdy nebo nezapomínám, to, co si pamatuju, to, co opakuju pořád dokola. Myslel jsem si, že když to takhle budu lidem furt do hlavy, že to zapamatuju, to tak není. A já jsem na tom podobně, jak teď říká Pavel, 1. Timoteovi 1.5, cílem našeho vyučování láska z čistého srdce, dobrého svědomí a upřímné víry. Od toho se někteří odchýlili a dali se na prázdné řeči. Chtějí být učiteli zákona, nechápou ani svá vlastní slova, ani podstatu toho, o čem s takovou jistotou mluví. Prostě o to jde. Jde o to, aby se milovali Boha celým srdcem, duší, myslí, silou a blížního jako sám sebe. A když jdu po ulici a teď si to jako vedu do důsledku, tak teď vy jste moji blížní. Ale až odsud odjedu, tak už nebudete moji blížní. A moji blížní budou ty, který budu potkávat na silnici. Pak to je ta prodavačka v krámě, ty blížní se vám pořád mění. Prostě. Pořád se vám, jak se, protože blížní je ten, kdo je blízko, že? A Bible říká, Ježíš řekl, na těchto přikázáních visí celý zákony proroci. Na tom to prostě visí. Odřízněte to a nemáte nic. Dali jsme se na prázdné řeči a nic jsme nepochopili. Takže o to jde ze všeho nejvíc. A já jsem přesvědčený o tom, že církev má být dobrý místo k životu. Já nevím, jak jste zvyklí na dlouhý kázání, já tady ještě něco mám, ale nevím, jestli ještě to můžu říct. Uplynulo půl hodiny a to už tady padají lidi většinou únavou a už to nemůžou vydržet. To je málo, jo. No tak, to je slov, co já tady povím. A ještě teda bych tady se zmínil o takovým, já tomu říkám symptom malý srdce, jo. Prostě to je ten vnitřní prostor, který každý potřebuje, aby se z něj stalo to, co z něj být má. A někdy někdo to srdce, jako by řekl, má malý, to je věc vztahu, že jo, a tam do toho srdce se vejdete prostě jenom takhle, že jo. Ty tam musíte takhle být. Pak se poškrábete a hlouze se, a co je, co dělá, co jsi udělal? Říkám, já nevím, co jsi neudělal. Mně se to ale dotklo, jo. Ale já nevím vůbec, co stalo.
Říká, ale mě se to dotklo, mě tady, ty jsi mě zranil, prostě bratře. Ty jsi prostě mě zranil. On říká, já jsem tě zranil, vůbec nevím nic, nejsem si vědom. No a mě to bolí prostě. Měl bys to vyznat Bohu. Tak. Prostě to je, jo, prostě musí mít velký srdce, aby tam lidi vešli takový, jaký jsou. Aby ráno se mohli prostě protáhnout a nikoho nezranili, že? Jaký to je život? Když pak ten, který, že se mu do srdce jenom vejdou lidi takhle nebo takhle, tak říká, nám to šlape, máme výborný vztahy, ale za jakou cenu, že jo? Že ty ostatní jenom se bojí prostě pohnout, něco udělat, jo, to není k životu, že? Prostě ta církev, to je Pánu Ježíši se do srdce vejde všechny, že jo? Takže to je místo, kde můžete být to, co jste. A to je strašně důležitá věc, aby to takový bylo. Aby my jsme to dostávali, ale aby jsme to taky dávali. Protože teprve potom poznáte, co v člověku je. Protože on ten prostor, ten svůj prostor, teprve potom naplní tím, co doopravdy miluje. Teprve potom se dozvíte pravdu o sobě, dozvíte se i o lidech. A teprve potom z toho začnou být takový, ty bych řekl, dobrý stavební materiál, aby to byla ta církev pravá. Já to vůbec nechápu, jak se to Pán Bůh srovná jednou tohleto všecko. A to vůbec nevím, jak se tohle stane, jak to bude, nevím. Ale myslím si, že až projdeme tou branou království, do Božího království, že to nebude stejné. Že každý projde jinak, že tam vstoupíme jinak, úplně jinak. Každý z nás, tak jako nás Bůh zavolal jménem, tak to nebude žádný paušál, že projde nějakým mlejnkem na maso a ono pak z vás to vyšplouchne nějakého toho stejný lidi, stejně dokonalý. Když jste skončili, tam začnete prostě. Ale to je jiná kapitola, to jsou jiné věci. Ale já jsem chtěl ještě jednu věc tady ukázat z Evangelia Marka. A to je taková věc, která se církve taky týká, a to je otázka, proč první budou poslední. Tady Marek 12 říká tuhle věc. Početný zástup mu rád naslouchal, když učil, řekl, varujte se zákonníků, kteří se rádi procházejí v dlouhých řízách, stojí o pozdravy na ulicích, o přední sedadla v synagogách, a přední místa na hostinách. Výdají domy vdov a na dlouho se na oko modlí, ty postihne tím přísnější soud. Chudá vdova hodila dvě drobné mince do pokladny štyrák. Zavolal své učedníky a řekl jim, amen pravím vám, tato chudá vdova dala víc než všichni ostatní, kteří dávali do pokladnice. Všichni totiž dali ze svého nadbytku. Ona vše ze svého nedostatku dala, co měla, všechno, z čeho měla být živa. A jsem zapomněl předtím přečíst, sedl si naproti chrámové pokladnici a díval se, jak do ní lidé vhazují peníze, mnozí bohatí dávali mnoho. Tak tady je to o těch farizejích. A ono to je přeložený různě. Tam je napsáno, že stojí, chtějí a milují. Různý překlady to překládají různě, že stojí, milují, pozdraví, přední sedadla v synagogách. A ty sedadla nebyly jako první v řadě, ale to bylo určitý postavení, že jo? A přední místa na hostina. Víte, když člověk o něco stojí, neznamená, že to někdy má. Někdo chce někdy velký, krásný auto, stojí a nikdy ho mít nebude. Je to předmět prostě touhy, která třeba není nikdy naplněná, ale ta touha tam je. A napadlo vás někdy, že kdyby Pán Ježíš je měl pochválit, jak by to znělo obráceně? Bylo by to takhle. Řekl by, vemte si příklad ze zákonníku. Nestojí o to procházet se v dlouhých řízách, nestojí o pozdravy na ulicích, nestojí o přední sedadla v synagogách, o přední místa na hostinách. Nevídají domy vdov a nemodlí se na oko. To jsou blahoslavení lidi. Takhle by to mělo být. A nebylo to tak. A je tam jenom, že stojí, chtějí, milují. A teď proč první budou poslední? Protože lidi, kteří o tohle nestojí,
tomhle světě první být prostě nemůžu. Nejde to. Není jak se tam dostat, že jo? Když o to nestojíš, tam prostě nebudeš. Já teď vůbec neřík, tím netvrdím, že někdo jako má nějaký postavení v práci nebo kdekoliv jinde. Ale jde o předmět touhy a lásky, že? Že prostě o tohle to bychom stát neměli. Mělo by nám to jít úplně, ale úplně jedno. Že? A přesně ta chudá vdova, což jako hnedka navazuje, je přesně ukázka, přesně to ukazuje ten, to jádro toho příběhu, že bohatí vhazovali mnoho a mě těší, že ten příběh tam je, protože mě to těší z toho důvodu, čeho si Bůh všímá. A Ježíš mluvil a říká, hele, pojďte se, něco vám chci říct. Pojďte se na tu chudou dům. Jí si vůbec nikdo nevšim. A řekl, tato byla nejvíc. Ze všech, co tady prošli, tak tato byla nejvíc. Proč byla najednou první a předtím poslední? Protože Bůh si všímá jiných věcí a oceňuje jiné věci, než oceňujeme my. Tak to prostě bude. Na první místo v tomto světě se takovýhle lidi téměř nemůžou dostat. Protože nestojí o ty přední místa. Prostě tak to je. A já jsem strašně rád, že Bůh si takovýhle věcí všímá a že nejsou před ním zapomenutý. A že mnohé věci budou opravdu obráceny. Jak je přísloví napsáno, že k jednou městu přitáh král zdělal náspy, že jo? A v tom městě byl jako chudý, takový moudrý muž, který mohl moudrostí vysvobodit to město. A nikdo se na něj nespomněl. Prostě se na něj nespomněl. A to je, v tom to je. Že Bůh si všímá asi zřejmě trošku jiných věcí, než si všímáme my. Tak to poslední, čím bych to uzavřel, je to, že jde o charakter. O to jde. Podle mě o to jde ze všeho nejvíc a o tom to celý je. Aby se z nás stalo to, co se z nás stát má, že nejde o výkon.